Natočit? Okay. Tak už jo? Okay. Tak teď jdeme pouštět. Teď jdeme pouštět věneček. Bodejček krásný. Jo. Podívej se na tu řeku. A tam za tou řekou je lodička. A tady je jak fajn, krásné prostředí. Stička. Tady je, no tady je chalupka od strejdy. Od strejdy? Co jsi to říkala? Jsi na to připravená? Ty jsi to řekla, tak jsem na to připravená. Ale Právě. to za zvuk slyšíš? Ježišmarja. Tady je čmeláček, tady takový ovorský. Pojď no, takže teď. Tak sleduj. Sleduj. Teď 3. Řeka by mohla být vidět. 3, 2, 1, teď. Slala se jednička. Paráda. Ještě něco. Uno perfecto, vidíš, jaká jsi šikulka. To je hezká, že? To je fajn, taková hloubka. A podívej se i na ten, ne? To tam úplně nehodí. Ale jinak fajn, tak